Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 5, strana 8, cvičení 1, přečteme si zadání. Příklady napište jako násobení a vypočítejte. Co budeme počítat? Vidím tady mince, pěti koruny, takže budeme zjišťovat, kolik je vždycky tady v tom oválu. Pěti koruny, to znamená, že bych si měl něco připomenout násobení, čili násobení číslem 5. Takže si připomenu řadu. Pojďte říkat se mnou. 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Stíhali jste? Tak to umíte. Jdeme na první příklad. 1, 2, 3, 4 mince. 4krát a jsou to 5 koruny. 4x5. Kdo víte? Kdo nevíte? Pomozte si 5 10 15 20. Rovná se 20. Zkusím ještě jeden příklad z druhého sloupečku. Kolik je zde mincí? 6. 6krát jaká mince? 6x5 koruna. 6x5 rovná se, už to víte. 30. Kdo jste nevěděl, pomáháte si řadou 5, 10, 15, 20, 25, 30. Rozumíte? Takže když si poctivě vypočítáte celé toto cvičení, tak budete buď umět perfektně řadu, a když bude někdo ještě šikovnější, tak bude znát příklady a i hned jejich výsledky.